keď sa mi kým dýcha opravuje ľudí. Vylíta sa hostí na úprimnosti, uvidíme teraz, kto sa toho zhostí. Ahojte priatelia, ja vás vítam na ďalšom expertnom livestreame. Opäť tu nie som sám. Ahoj, ahoj všichni. Čaute, čau. Skôr než predstavím tému a skôr než predstavím svojho hostia, tak v prvom rade sa vám chcem veľmi pekne poďakovať. Ako ste si všimli, tak ja som začal s týmito expertnými livestreamami. Začal som štvrtok ráno. No ale bola to riadna blbosť robiť štvrtok ráno, lebo ja som to začínal o 8 ráno a tí ľudia chodili do práce a my nemali čas to celé pozerať. Tak časom chodili nejaké feedbacky a boli tam aj určití ľudia, ktorí si už na to zvykli a chodili tam. A ja som sa to snažil nejak posunúť a spraviť to pre vás dostupnejším, tak aby ste si to v pohode, uklinujúco mohli pozrieť. A trošku sa to týka aj mňa, lebo vždy som mal taký sen, že budem raz vysielať naživo a že si to budem popíjať pivko, tak bolo by blbé popíjať pivko o 8 hodine ráno. Kto je pivár, tak dnes testujem Sierra Nevada Porter, takúto špecialitku, tak si môžete dať. No a tie prvé live streamy, tak tie sa venovali rôznym témam a tu je aj celá taká moja vízia, že vždy prinášaš nejakú rôznu tému a vždy pozva nejakého experta, ktorý to celé podchytí. Takže najprv som tu mal pána Minára, s ním sme riešili americké voľby, vtedy to bolo veľmi také žalé. Potom som tu mal šikovnú Báru Novákovú, s ktorou som riešil to, ako efektívne písať pútavé texty. A minulý týždeň som tu mal Mateja Suchu, s ktorým sme riešili, ako hackovať psychológiu, marketingu a v celom predaji. No a ja som veľa počúval toho feedbacku a chcem sa aj poďakovať Matejovi Šuchovi, ktorý mi poradil trošku to prekopať, dať väčší priestor hosťovi a fakt vytvoriť taký dobrý pozitívny zvyk, že o 8 večer, vždy keď prídete na LinkedIn, tak vždy tu uvidíte nejaký expertný obsah, uvidíte tu nejakú prezentáciu ohľadom témy, ktorá vás môže obohatiť, čiže nebudú to len nejaké marketingové témy, ale budú to aj témy možno z biznisu, z osobného rastu, niečo možno technickejšie, niečo možno také voľnejšie a tak. No a mám tu aj hostia, tak konečne mu nechám aj priestor. Chcel by som predstaviť Michala Hluba. Pre mňa je Michal veľký sympaťák. On je coach osobného a firemného rastu. A v praxi to znamená to, že on pomáha a sprevádza jednotlivcov a firmy k tomu, aby jednak efektívne riadili ľudí, týmy a hlavne seba. A verí tomu, že naplnenie je rovnako dôležité ako úspech. Tak preto sa dnes budeme venovať hlavne o osobnej, budeme sa venovať o tom, ako objaviť a ako realizovať osobnú víziu. No a chcem ešte len povedať takú poslednú vec ku Mišovi alebo ku Michalovi, že mne sa veľmi páči tá jeho práca, čiže chcem, aby aj potom, čo si pozriete tento livestream, aby ste mali dôvod ísť na jeho profil a sledovať jeho príspevky, jeho jednohúbky, lebo robí to fakt dobre, robí to tak milo a robí to, čo sa má robiť na tom celom LinkedIn, že obohacá tých iných užívateľov. No, tak čau, no tak... Ahoj, Miky, díky za chválu, tyjo. 3 minúty to boli, no ani som si nestiel poriadne naliať, no. Tak serus, čau. Tak čau. Dobre, ja som hovoril tak trošku profesne o tebe. Ty si z Brna, odkiaľ si vlastne? Ja som z Brna. Sice som sa tady nenarodil, ale žiju tady celý život a miluju to tady. Skúšal som žiť inde. Kde si skúšal žiť? Hele, půl roku som to skúšal v Praze a půl roku na Bali. Jo? Ja som totiž nestihl nejaký... A tak jsem si řekl, že chci jít do zahraničí a byl jsem na Bali a koučoval jsem z Bali. Tak to bylo super, že někteří vlastně klienti si ani nevšimli, že jsem odjel, protože po tom online můžu být kdekoliv, jo, na světě. Ale nakonec jsem zjistil, že nejlíp je mě v Brně. Prostě pro mě je Brno. Všade dobré, doma nejlepší. Přesně.
Dobre, super. A skôr ešte, keď prejdeme ku tej tvojej prezentácii, tak ako si sa ku tomu dostal? Vždy ťa to tak naplňovalo pomáhať ľuďom, alebo postupne si prišiel na to, že máš dar robiť niečo také užitočné? Ja som na tohle prišiel už a neuvědomoval jsem si to, a já to budu říkat potom v té prezentaci, ale už to vlastně jako navážu teď, že jsem trošku, já jsem totiž studoval IT, ale zjistil jsem, že nejvíc mě na tom baví dát dohromady ten tým na té škole, který udělá tu práci, a nikomu se nechtělo dělat takový ty věci okolo, jako komunikovat se zadavatelem, odprezentovat to a tak dále, ale mě to vždycky jako hodně bavilo a na tom jsem zjistil, hele, tyjo, ta práce s lidma je super. A potom jsem to víc zažil i v dalších aktivitách, do kterých jsem se zapojil mimo školu. Takže tam jsem to vlastně jako objevil, že mě tohle baví. Pecka, super. Objevil jsem to až jako někdy, když bylo 18, 19, 20, jo, tak se to začalo objevovat. Dobrá, dobré, čiže tebe baví práce s lidmi a to tě tak naplňá, hej, celkovo. Přesně, přesně. Mě baví. Pracovat s lidma, mě baví dobrodružství, jo, proto říkám, že nemám rád rutinu, že to je furt dokole, mám rád objevovat něco nového, dobrodružství, mám rád zdravě riskovat, mám rád, ale i takový klid mám rád, proto jsem se teď odstěhoval trošku za Brno, víc do klidu, tak to jsou prostě věci, které mi dělají radost. Dobré, pecka, vidím, že už jsou to nějaké prvé komentáře. Jej, Michal Holub, zdravím. Jaro Sedlák, jasné, klasik. Dobre, ku tým komentárom. A jednak poteša nejaké lajky, že vraj to pomôže algoritmu, že sa to dostane ku nejakej väčšej mase. Ale teoreticky má to fungovať tak, že tým, že vysielam na život, tak tie moje spojenia by mali dostať notifikáciu. Ale tak neviem, kto v štvrtok večer je na LinkedIne, ale niekto sa tu hádam zjaví. Takže to je jedna vec. A ďalšia vec je, že samozrejme píšte komentáre do toho chatu. A Michal si zoberie slovo na takých 20 minút, ale on mi dovolil ho prerušovať. Takže kedykoľvek, keď niekto bude mať nejakú kontextuálnu otázku ku týmto veciam, tak to preruším a Michal zodpovie priamo na tú otázku. Ale celkovo zhruba po tých 20 minútach bude taký priestor na vaše otázky. Pýtajte sa ohľadom témy, pýtajte sa o tom, ako objaviť víziu, ako ju realizovať, ako byť motivovaný, ako nemať nejaké depresívne myšlienky, keď sa nedarí a tak ďalej a tak ďalej. Na to všetko je to Michal. Tak dávam ti slovo, môžeš začať. Super, paráda, tak poďme na to. Rovno tam môžeš hodiť ten další slide. Počkaj. OK. Paráda, takže o čem to bude? Prvne řeknu, jak jsem hledal a realizoval moji vizi, to už jsme trošku natukli. Potom přejdeme do toho, jaké otázky si klást k tomu, abyste tu vizi objevili. A není to jenom o těch otázkách, já o tom budu potom mluvit. A nakonec, jak najít novou cestu, když se při hledání zaseknu. Tak to budou hlavní takový tři témata a ptejte se prostě, jo, když budete potřebovat. Tak další slide. Yep. Takže můj příběh, Miky, ty jsi už to trošku tak hezky naťuknul. Já si pamatuju na rok 2008, když vlastně jsem byl na vysoké škole a já jsem přišel do auly, bylo tam asi 200 lidí, já jsem se tam rozhlídnul, jsem tenkrát studoval IT a já jsem si říkal, přišla taková myšlenka, ty vole, co ty tady děláš? Najednou jsem zjistil, že jsem na tom správném místě a vlastně udělal jsem tam jednu věc dobře a jednu věc špatně. A to vlastně proto sdílím ten příběh, abych vám řekl, co jsem udělal dobře a špatně vzhledem k té vizi. A to, co jsem udělal dobře, že jsem začal jako i hned hledat, co teda jinýho. Jo, já jsem začal naštěvovat různý kroužky, začal jsem zkoušet různý aktivity, jen tak prostě, protože jsem potřeboval najít něco, co mě sedne. A to byla jako ta dobrá věc, co jsem udělal. Co byla ta špatná věc, že jsem na té škole, kde jsem byl, zůstal příliš dlouho i přesto, že mi to nebavilo a pak se to i odrazilo na mém zdraví, že jsem vyhořel tam a nebylo to vůbec dobrý a všímám si to na lidech, že to často dělají, že zůstávají v něčem, co jim nebude příliš dlouho
pak vlastně, když tam není ten zápal a vášeň a to zaujetí pro to, tak vyhoří. Projeví se to na jejich zdraví, na jejich psychice a to je celý propojený. Takže lidi často odcházejí z věcí, co je nebaví, nebo kde nemají zápal příliš pozdě a já jsem udělal tu stejnou chybu. No a díky tomu, že jsem hledal vlastně, co je pro mě, tak já jsem potom za 2 roky si už tak nějak jako pojmenoval, co je ten můj motiv. A to je ten první krok, jako pojmenovat si, hele, co jsou ty věci, které mě skutečně zapalujou, motivujou, do čeho já mám vášeň, u čeho jsem schopnej zůstat do noci a věnovat se tomu. Mm-hmm. To jsou různě jenom otázky a potom půjdu víc jako do hloubky v tom. A já jsem objevil, že hele, mě zajímá ta práce s lidma, mě baví ty lidi posouvat a mě baví to dobrodružství vlastně, ty komunikace. A já jsem to dělal v Toastmasters klubech, to doporučuji, mm-hmm. kluby, kde se učíte mluvit na veřejnosti. A tam jsem prostě se to učil, vedl jsem ty kluby a díky tomu jsem se postupně do toho dostával. A díky tomu, že já jsem vytvořil takový podhoubí, který mě inspirovalo, tak v roce 2012 najednou jsem dostal takovou myšlenku, jo, já budu koučovat. Aha. Ale já jsem ještě jako vůbec nevěděl skoro, co to je. Já jsem měl o tom jako úplně... Vtedy to bylo moderné. Já ani nevím, jestli to bylo moderní nebo nebylo, ale prostě jako najednou, hele, já budu koučovat. A vlastně jako bylo to jasný, ale vůbec jsem nevěděl, jak. Ale to, co jsem jako věděl, nebo věděl, nějak tušil, že se k tomu potřebuji přiblížit. A to je něco, co jsem udělal dobře, že já jsem odešel z práce ITáka, jsem programoval někde, to je jedno, a šel jsem dělat obchod v IT. A byl to jako docela velký risk, protože jsem obchod předtím nikdy nedělal, vlastně nic jsem o tom nevěděl. Ale ohromně se to vyplatilo, protože já jsem se díky tomu přiblížil ty práci lidem, pak jsem dělal manažera obchodníků, pak jsem dělal ředitele zahraničního obchodu a získal jsem tam ty reální zkušenosti, takže dneska, když koučuju manažery nebo ředitele, tak rozumím i tomu, jako co oni tam dělají, protože jsem to taky dělal a vím, jaký to je. A to byla jako kdyby super věc, že jsem vlastně se nějak tomu přiblížil a abych se naučil ten obchod a marketing. No a pak jsem se rozhodl dát výpověď a hledal jsem vlastně, kdo mě s tím pomůže. A to je jako dlouho jsem nějak jako kdyby v tom byl sám a to byla další chyba, že jsem málo využíval expertů, málo jsem využíval profíků a nakonec jsem zjistil, že jako nejlevnější je zaplatit si kvalitního profíka, který mě s tím pomůže. Že to je jako vlastně nakonec nejlevnější. No a taky na tom vlastně chci ukázat, že mě to trvalo nějakých 10 let a lidi třeba přichází na koučování a mají třeba někdy pocit, že to celý zrealizují za rok. Jo? A některým se to povede a klobouk dolů, ale někdy prostě trvá těch 5-10 let a chci jenom říct, že to chce nějakou trpělivost. No, další slide. Yep. No a objevil se tam takový cyklus, vlastně ty vize a ten začíná to tím, že nevím. Já nevím. Potom poznám motiv. Když znám motiv, tak potom poznám, co vlastně chci dělat, nakonec jak to chci dělat a pak to zrealizuju. A když dáš další slide, tak tenhle cyklus se opakuje vlastně. A je to trošku takový cimrmanovský, jakože nakonec zase nevím. Ale ona to je taková jako spirála, že já jako vždycky zrealizuju tu vizi a pak zase nevím, co dál a všímám si to na sobě i na lidech, na ostatních, že vlastně, když zrealizují nějakou vizi, tak se většinou, ne vždycky, načas objevíš takovým jako prázdnu, kde hledají něco nového a je to úplně přirozený, jen je to takový nekomfortní. Jo? Někdy se to nový objevuje už v rámci jako kdyby toho starého, když už končí to starý, ale někdy je tam pauza a lidi jsou z toho takový jako nesví, protože najednou jsou takový neuchycený, ale je to nějaký cyklus, který se opakuje. Když dáš další slide, jo, tak tady vám chci vlastně dát nějaký otázky, on to není jenom těch otázkách, ale jako na co se vlastně ptát, když hledám ten můj motiv, protože tím se začíná.
na čem mi záleží, jak chci žít, co mě baví, co je pro mě důležitý. A je super si o tom psát, je super si o tom povídat s někým nebo najmout si kouče, ale mít vlastně nějakou interakci, buď s papírem, s kamarádem, s koučem, něco, o co si to pinkám, nemít to jenom v té hlavě. Protože když to dávám ven, tak najednou mám nějakou zpětnou vazbu. Další slide. No a když už jako mám ten motiv, mám to nějak popsaný, ty moje motivy a hodnoty a to, co mě vlastně zajímá, tak je potřeba testovat nápady. A tady se lidi často zaseknou, že vlastně ví sice už jako ten jejich motiv, ale je to pro ně ještě strašně vzdálený do toho konkrétna. A strašně moc nad tím přemýšlí a málo dělají. A tady ten lék prostě míň přemýšlet, víc dělat, zbavit se perfekcionismu, zbavit se nějakých obav z toho, co si o tom budou myslet ostatní a najít ten průsečík mezi tím, co chci já a co potřebují ostatní. Jo? Počuj, a... čo sa týka toho perfekcionalizmu, vnímaš to ako veľký problém, že je to vec, ktorá dosť obmedzuje ľudí v posune pred? Jo, hele, ja to mám i taky do nejaký míry perfekcionizmus a taky mi to omezuje v různých oblastech v živote. A je to vlastne ako strach z toho, že nejsem dosť dobrý tak, jak jsem. No, jako na ty hluboký úrovni. Že to musí to být perfektní, aby to bylo perfektní pro ostatní a tak dále. A mně se vyplatilo jít s tím ven, i přesto, že to není perfektní. Jo, je to úplně takový ten startupový princip. Prostě mám nějaký minimální produkt, který už dokáže trošku vzlítnout, tak s tím jdu ven a testuju to. Jo. První chyba, co lidi dělají, že když chtějí třeba začít podnikat, že strašně dlouho čekají na to, než budou mít webové stránky, strašně dlouho nad tím přemýšlej, místo toho, aby se reálně začali bavit s lidma. Protože ty lidi jim dají ten feedback. Když to začnou prodávat, když o tom začnou psát na sociální sítě, když si o tom začnou povídat s lidma, získají reálný feedback. A ten reálný feedback je to testování a to je jako strašně důležité. A je to úplně stejná věc, když hledáte práci. Jo, a nejste si ještě úplně jistí, tak můžete klidně se jenom bavit s lidma a třeba máte pocit, že by vás bavilo dělat manažera, tak se bavíte s lidma, jaký to je dělat manažera, nebo jdete si zkusit po večerech někde v nějaký neziskovce dělat manažera, vyzkoušet si to, abyste viděli, jaký to je. Jenom to prostě otestovat v nějakým takovým jako minimálním režimu, i přesto, že to není perfektní, protože na začátku nějaký vzpomín si, když začínal, tak určite to taky nebolo perfektné. No nebolo to perfektné. Nebolo to perfektné a bolo to hnusné, keď som prvýkrát natáčal video. Jo, a to je... Ale ešte, ja mám to rád, lebo aj tento format livestream je pre mňa úplne nový a keď robím video strih alebo vlogy, kde to strihám, ja nad tým mám maximálnu kontrolu, lebo je 9 zlých záberov a jeden dobrý záber a ja použijem jeden dobrý záber. Ale teraz, keď je to naživo, tak ty sa z toho nevieš. Ty si hodiny do tej rieky, musíš plávať. Keď sa zamotkáš, musíš to nejako viesť. Takže je to nepríjemné, ale to, čo ja robím a čo si všimám, že ľudia až tak nerobia, je, že oni sami seba neanalyzujú a nepozrú si napríklad tie diely a nepíšu z tie chyby, že čo bolo také neisté, čo bolo také zlé a čo sa dá robiť lepšie, že... Veľa ľudí nepozerá až tak na seba a nepozerá až tak na tie svoje výstupy. Stretáš sa s niečím podobným? Potkávam sa s tým. Sú takové ako kdyby různý typy lidí. Jeden typ lidí je, že vlastne nepodívá sa na sebe z nadhledu a nedokáže sa poučiť. Jo? Ale pak sú na druhém spektru lidi, ktorí vlastne sa příliš na sebe dívali. Obavu. A to je druhý extrém, který taky není užitečný. A co se mně na tobě líbí, že ty seš někde ve středu. Ty prostě jako analyzuješ to, co jsi udělal, tu práci, ale zase ti to nezastaví do ty míry, že by si řekl, hele, tak tam jsem udělal tolik chyb, že to radši zabalím, ale ty jdeš dál a zlepšíš se. A to je strašně důležitý, nebýt ani v jednom extrému, ale jít někde jako uprostřed, brát si to dobrý, být v nějakým nadhledu
ale zároveň jít kupředu, protože já se vsadím, Miki, že tady je prostě v Česku a na Slovensku spoustu lidí, kteří by chtěli dělat to, co ty, a živit se tím vlastně, jo, odkudkoliv, jsi v Košicích, prostě super, jo, můžeš být kdekoliv, kde chceš, ale vlastně nešli do ty akce, protože je třeba zastavil první neúspěch, nebo si nebo zastavil třetí neúspěch, nebo ani nezačali. Jo, ale je důležitý do toho jít, i přesto, že to není komfortní. No. No a to je právě to, jako od koho se inspirovat a jak to mohu jednoduše vyzkoušet. No a na to tu máme otužovaně. Přesně. Přesně, krát. A pojďme další slide. Cool. Ano. No a jak to zrealizovat? Tak tam jako kdyby, kde jsem udělal chybu, že jsem na začátku málo spolupracoval. Spolupracujte, protože při spolupráci se učíte a ten druhý se učí od vás, vy třeba máte šanci někoho učit, můžete se od někoho inspirovat, společně tvořit, protože ta společná tvorba je daleko zajímavější. Daleko zajímavější, když si tady povídám dohromady s Mikim, než kdybych tady byl jenom já sám. Jo? Nebo jenom sám Miky. Protože my tady vytváříme nějakou interakci, je to nějaká tvorba, kreativita a je to daleko zajímavější. Na stejným principu fungují i podcasty. Vlastně, že to není jako monolog, ale že ty lidi tam tvoří dohromady a proto říkám, spolupracujte. Kdo mě může pomoci, s kým mohu spolupracovat a to je strašně důležitý. To je to, co tady jako chci vypíchnout tady v tomhle, v týhle části. Tak, pojďme další slide. Dobre, ešte keď sme pri tej spolupráci, tak koho oslovať na takú spoluprácu? Akože nejakých kamarátov, okru známych, alebo nejaký spoločný záujem? Propojiť sa na hodnotách. Hodnoty. Hodnoty. To znamená, že nejít za tým, kto je nejlepší na svete, ale jít za tým, kdo má veľmi podobné hodnoty a zároveň ho vnímam jako toho nejlepšího s těmahle hodnotama. Protože když bych šel jenom za těma, kteří jsou nejlepší, tak nám ta spolupráce nepůjde kvůli hodnotám, my se tam nepotkáme. A nebude to fungovat. To znamená, je to podobné, jak když si vybíráte člověka do týmu, nebo když si vybíráte firmu, tak je strašně důležitý se dívat na ty hodnoty. A hodnoty poznáte podle toho, co je pro vás důležitý. Jo? Co vlastně, čeho si ceníš a vážíš. Tak to jsou, takhle jako poznáš, co jsou ty hodnoty. No, jo, mohl by si odpovědat na zprávu Radka Smolu, když to vidíš. Já si to půjdu. On je teraz bez práce a rozmýšľa nad tým, že akým smerom sa asi vydať. Jo, Radku, není to tak jako komplexní problém, protože ty máš výhodu, že ty znáš IT a IT je, že máš tu praktickou zkušenost a já jsem byl ve stejné situaci, měl jsem praktickou zkušenost IT a já jsem se potřeboval posunout do komunikace a vzal jsem práci, bylo to obchod v IT. Neříkám, že máš dělat zrovna obchod, ale může to být třeba, já nevím, teď plácám, Scrum Master, jo, kdyby jsi chtěl víc lidi, nebo to může být nějaký projekták v IT, ale šáhnout do víc komunikační pozice v IT, protože potom, když se naučíš obě, máš silný IT, budeš mít silnou třeba ještě tu komunikaci, tak pak máš obrovskou výhodu. Je to vlastně, že jsi silný ve dvou věce a to je hodně silný. Takže já si myslím, že jsi ve skvělý pozici. Prostě jenom potřebuješ najít nějakou víc komunikační pozici. OK. Čiže tak to nějako prepájať, aby tam byla přidaná hodnota. Jo. A ještě teď dám takový jako mezivstup, protože, že jo, koučuju a jsem kouč a teď jsem jako někomu poradil, jo, a já teď jako to, co teď dělám, tak já nekoučuju, protože když koučuju, tak já pomáhám tomu člověkovi, aby si na to přišel sám, aby si to objevil sám a aby, já ho tím jenom provázím a na koučování bych ti tady tohle neřekl, jo, ale protože tady v tomhle formátu, tak ti dám takhle rovnou radu a chci, ale
ako... Iný formát. Dobre, je dôležité, že tí ľudia musia si uvedomiť, že iný formát, iný kontext. Dobre? Áno, že co to je a co to není kouč, aby ste si neudali rovníko, že kouč rovná se rady. Není to tak. Tak, co když se zaseknu? Rádo se stalo, Radku. Co když se zaseknu? To je hodně důležitá věc, protože a já jsem tady zaznoval ten obrázek, ten cyklus, nevím, motiv, co, jak. Když se zaseknete mezi nevím a mezi tím, co je můj motiv, tak většinou to znamená, že jste v malém kontaktu sami se sebou, že nejste se sebou v kontaktu. Lidově se tomu říká, jako, že se ještě hledáte. Jo? A co strašně moc pomáhá, tak je přítomnost. A ty jsi zmínil, Miky, otužování. Otužování, protože tě uvede do přítomnosti a spojí tě sám se sebou. Protože ty, když seš ty v vodě, nemáš šanci nad něčím přemýšlet a seš jako sám se sebou. Vyjdeš z ty vody studený a najednou máš jasnou mysl. A v té jasné mysli může přijít nějaká vize. To stejný sauna. Jo? Takhle funguje. A nebo meditace. Nebo běh, cvičení. Jo? Spojit to s nějak s tělem, dostat se do těla, dostat se sám k sobě. A potom zmíním i další možnosti, co s tím vlastně, když jsem zaseklý na této úrovni. Když jsem zaseklý mezi motivem a co dělat, tak tady většinou je to o strachu a o perfekcionismu. Vlastně perfekcionismus je nějaký strach a je potřeba do toho jít s odvahou. Takže tady je odvaha potřeba. Když jsem zaseklý mezi co a jak, vlastně už vím co, ale nevím jak, tak tady většinou je pýcha. Já si to udělám sám, já na to přijdu sám. Jo? A tohle je potřeba odbourat a nechat si pomoct. Takže to jsou jako kdyby takový jenom body, co dělat, jako kde se orientovat, když se zaseknu. A když dáš další slide, tak krásně to popsal vlastně pan Hawkins, ten popsal úrovně vědomí a on to s tím zaseknutím má velkou souvislost, protože když jste na nízký úrovni vědomí, tak tu vizi objevujete hůř a přichází vize spíš, které jsou takový jako destruktivní, sebedestruktivní. Jo? Jednoduše to vysvětlím na lidech, který všichni známe. Známe třeba našeho premiéra tady v Česku, Andrej Babiš, tak kde on se pohybuje na tady tyhle škále. No, on se pohybuje někde mezi strachem a pýchou. A podle toho ty jeho vize taky vypadají. A to jeho chování. Jo? A když si třeba vzpomeneme na Václava Havla, tak ten se pohyboval někde na úrovni radosti. Lásky a radosti. Jo? A podle toho taky byl ten jeho dopad. Nebo když se podíváme na známého podnikatele celosvětově Richard Branson, to je takový ten Virgin Atlantic a tak dále, tak ten taky osciluje tam někde okolo rozumu, lásky, radosti. Jo? Pak máme Dalai Lámu, Gandhiho, ty jsou skoro na úrovni osvícení. A ta jako pointa je v tom, že když jsme tady v těchto nízkých stavech vědomí, v nízkých emocích, tak ta vize přichází pomaleji a i pomaleji se realizuje kvůli tomu, že máme strach, trápí nás nějaké věci, máme příliš velkou píchu, je tam to ego, a láme se to na odvaze. Vlastně odvaha je ten lék často. Jo? Odvaha je lék na, jak z toho být ven. A když dáš další slide, tak tady jsem dal vlastně nějaký tipy, jo? Pokud jako někdo je v nízký úrovni vědomí, a není to jenom pro nízkou úroveň vědomí, ale obecně jak zvyšovat úroveň vědomí. I když jsem třeba v přijetí nebo v neutralitě, tak pořád jako můžu pracovat na tom, abych rostl. A jsou tady nějaké možnosti. Jo? Ta nejjednodušší je odvážná akce. Jako prostě překonat ten strach a jít do ty akce. Meditace. Jo? Je tady třeba terapie, pokud mám nějaké úzkosti nebo smutek, žál, terapie. Super. Pokud si potřebuji udělat jasno, pokud mám třeba jenom strach, stačí koučování. Pak mentoring, konzultace. Jo? To je to, co dělá Miky. Pak jsou tady různý mastermind skupiny, inspirovat se od ostatních, workshopy, rodinný konstelace. To jsou všechno jako možnosti, jak zvýšit úroveň vědomí a znova to souvisí s tou spoluprací. Nebejt v tom sám, ale obklopit se lidmi, kteří... Obklopit se lidmi,
Jo. Obklopit se lidma, kteří vás můžou posunout nahoru. No. A to vlastně je tak jako o ty vizi z toho, co jsem si připravil všechno a nakonec vlastně asi to jako nejdůležitější z toho bych chtěl vytíchnout, že objevovat a potom realizovat vizi je dlouhodobá věc a je hodně, je potřeba vytvářet to podhoubí, ve kterým ta vize vznikne. A to je na tom to důležité, obklopovat se těma správnýma lidma a klást si ty správné otázky, jít do ty akce. Takže to je tak jako z ty prezentace všechno, co jsem chtěl. A ještě mi napadá jedna věc. Já v lednu budu dělat workshop Vize 2021. Už minulý rok jsem dělal workshop Vize 2020 a bude to tentokrát Vize 2021. Bude to na 4 hodiny online. A pokud chcete pozvánku, tak napište do komentáře Vize 2021 a já vám potom pošlu informace. Dobre, super. Paráda. Toto ešte viacej rozoberieme rozoberieme tieto veci, čo si tu dal. No, trošku ťa necháme oddychnúť a dáme pesničku, ktorú si vybral. Tak jdeme na to. Dobre, chceš nám povedať, že prečo si vybral pesničku, ktorú možno všetci poznajú a čo ťa k tomu viedlo? Máš rád Queen? Ano, mám rád Queen, a protože ji mám rád a protože má energii a je to, tohle písnička má energii. Pecka, super. Dobre, tak naďalej budeme tu ešte s Michalom, budeme tu ešte aspoň takých 20 minút, tak kľudne píšte otázky, tak ako píšete, vidím, že to je celkom interaktívne, pustíme si pesničku a potom pokračujeme ďalej. Tonight, I'm gonna have myself a real good time. I feel alive. And the world, I'm turning inside out. Yeah. I'm floating around in ecstasy. So don't stop. Having a good time, having a good time. Shooting star leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, go, go. There's no stopping me. I'm burning through the sky, yeah. 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic man. You don't stop me now. I'm having such a
good time. I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me now. Call it, I'm having a good time. Don't stop me now. Yes, I'm having a good time. I don't wanna stop at all. Rád jsem si uvědomil, že to je i super do tohohle live streamu, je to, že jsme v ráži, tak nás ještě nezastavují, nepokračujeme. Tak. Jinak zřejmě starý klip. A... Hele, tenhle klip, to může být takových 35 let, jo? No, starý kvůli tomu, lebo já ho stěhujem, doufám, že ma nikto neudá. No. Lebo na tom LinkedIn ten copyright je taký trošku volnější. Taká anarchie na tom LinkedIne, že vy môžete normálne sťahovať veci z YouTube a to šupnú na LinkedIn a nič sa neudeje. Takže zatiaľ sa dajú robiť takéto veci, takže ja som bol na YouTube a ja som to išiel sťahovať a pozerám, že to je 360 kvalita. Ja. Tak som sa bál, že to vôbec povedia. Dobre, poďme späť ku téme, vy sa pokojne pýtajte. Mám tu takú špecialitku pre teba, to je môj blog, ktorý som písal v roku 2018. Mm-hmm. Kedy? Maj 2018. A ide o to, a môžeme pokojne aj všeobecnejšie nadviazať na tému, že či si myslíš, asi si to myslíš, že keď dáš veci na papier, že tie veci skôr sa dajú do tej akcie. A teraz narážam na tú osobnú víziu, teraz narážam na to, že keď si dáš na papier nejaký plán, s ktorým chceš pohnúť dopredu. Ale 100%, protože dokud to máš jenom v hlavě, tak je to takový jako neurčitý. Ale ve chvíli, kdy to dáš na papír, a nejenom, že si to napíšeš, psaní je dobrý, ale potom si to taky můžeš znázornit, namalovat, koláž udělat, mluvit o tom s někým. Víš, jako čím víc to dáš jako ven ze sebe, tím víc to děláš reálnějším. Mhm. Uh-huh. Takže 100% doporučuju, to je, jako na tom funguje i coaching, že jo, že někomu to říkáš, slyšíš to od něj zpátky, bopinkáš si to u někoho a to je strašně důležitý, protože díky tomu se posouváš. Dobre, no a já si všímám tu zmenu v posledních rokoch, že kedysi se to dalo dať iba na papier, šuplo se to do šuflíčka, nikto to neviděl. A dnes už se dá spravit niečo podobné, čo ja som spravil, že ja som to dal verejne von. Čiže ja som to dal na svoj blog, dal som to aj na LinkedIn, vtedy som nemal až toľko spojení. A zase ty vidíš tu, to, čo si hovoril v tom slajde, že je tu niekde odvaha, zase ty vidíš ten rozdiel, že tá odvaha, že dať to verejne a nenechať to šufličku, že tá robí rozdiel? Naprosto, 100%, pretože když máš tú odvahu a dáš to ven, tak získáš opravdovú spätnú vazbu. Mm-hmm. Jo, jakože v tom šuplíčku je to pořád jenom nějaká, je to lepší už, ale je to pořád v šuplíčku. Dáš to ven, získáš zpětnou vazbu, zjistíš, jestli to někoho zajímá nebo nezajímá, co ty lidi na tom zajímá, zjistíš, že ježiš, to je super, mě to fakt baví tohle téma, nebo zjistíš, že tohle téma mě vlastně nakonec nebaví. Jo? Ale uděláš tom nějaký krok a jdeš dopředu. Čím víc s ním jdeš ven, tím víc se to realizuje. Ok, Poviem pravdu, že ja som bol veľmi inšpirovaný knihou Petra Ludviga, to je u vás taký známy pojem. On napísal bestseller Konec prokrastinace, tak odtiaľ aj táto ilustrácia. A on tam mal nejaké manuály, už ani neviem, jak sa to volalo, nejaký buzzer listek a takéto srandy. A ja som sa týmto inšpiroval a ja som sa snažil prísť na tú svoju osobnú víziu, že čo ma vlastne baví, lebo však ja tiež som bol trochu akože stratený v tom celom. A ja som zodpovedal na nejak zo pár otázok a ja som sa snažil zodpovedať na to, že aká je moja predstava ideálneho sveta, čo si želám pre zvyšok sveta, keď si predstavím, že ležím na smrteľnej posteli, tak čo by som na čo by som bol vo svojom živote najviac hrdý,
pri ktorých aktivitách sa cítiš, že si to naozaj ty a čo je tvoja vášeň a čo ťa vôbec baví. A tak ja to chcem zastaviť a chcem říct, že to je super. Ja som četl tie otázky a říkal som si wow a řeknu ti, proč je to super. Protože tyhle otázky odhalujú tvý hodnoty, když si je zodpovíš. Ja som si je zodpověděl potom. Jo? A hnedka, když jsem je četl na tvým blogu a říkám si, tak tohle je jako parádní otázky. Jo, a ešte zaujímavé, že ja som to písal pred 2 rokmi a nejak, alebo pred 3 rokmi a už sa to nejak dynamicky mení. A teraz, keď si to tu tak čítam, komunikácia, že to je takáto najväčšia množina, potom je tam marketing, progresivizmus, to znamená nejaké rozrušovanie statusu quo, online marketing, sociálne siete, nebavia ma všetky sociálne siete, ale mňa tiež ako teba, mňa, a môžeš teraz odpovedať, lebo ty sa prezentuješ ako coach osobného a firemného rastu, že máš nejakú preferenciu, že radšej robíš s firmami alebo radšej robíš s osobnostiami, lebo to, čo je v tom mojom blogu, to naďalej u mňa platí a pomáham aj firmám, však ako dávam rozumy kade tade, ale ja ti poviem, že pre mňa je ideálny klient nejaký manažer alebo šéf nejakej veľkej inštitúcie, ktorý chce efektívnejšie komunikovať a ktorý sa chce s skutočným myšlenkovým lídrom, že mňa to až tak nejaké tie procesy a nejak vo firmách sa motkať okolo toho, mňa to až tak nenaplňuje, chápeš? Že ja mám rád, keď je to nejaký človek, decision maker, jak sa hovorí, ktorý normálne otvorene sa so mnou baví a mňa skutočne baví tá osobnosť, ten osobný branding. A to máme úplne stejne a ja ti teď vysvetlím, proč to mám firmního a osobního, protože že když se s někým bavím o jeho vlastním růstu, tak to je jasný, tak to je prostě osobnostní růst, ať je to ředitel nebo zaměstnanec. A když se jedná o firmu, tak když se bavím s tím ředitelem o vlastně růstu té firmy, tak je to pořád o lidech, protože že jo, koučuju, učím, jakým způsobem víst lidi. A i když se bavíme o tom firmní růstu, tak většinou to není o procese, ale je to vlastně o tom, jak on má přemýšlet nad tím firmním růstem, jakým způsobem má být lidi a jak on si má uspořádat ten svůj vlastní život, tak aby mu to fungovalo. Že když přijde ředitel a chce business coaching, dá se říct, tak je to stejné nakonec i life coaching. To se jako strašně těžko odděluje. Jo, že tyhle dvě věci jsou spojené, takže pro mě to je vlastně jako vždycky o lidech a proto to dělám. Jop, pěkně. Dobré, no další téma, velká téma je motivácia. Mm-hmm. A dobré, bavíme se o té osobné vizi, ukázali jsme si jednu cestu, jsou tu nějaké otázky, ty si hovoril něco v prezentaci. Mám jasnou víziu, vím, co chcem, vím, co mě naplňá, vím, kde je ten flow, kde se cítím fajn. Čo s tými blbými pocitmi? Čo s tým, keď mám blbú negatívnu náladu a ja nejak prestávam veriť tej svojej vízii a je 80 vecí, ktoré vyjdu pozitívne, sú 3 veci, ktoré vyjdu negatívne a ja myslím na tie 3 veci. Tak čo s tým? To je veľký téma a je to vezmu to z rôznych pohľadov nebo jak k tomu pristúpiť. Ten úplne ako kdyby nejjednodušší pohľad je naučit se zaměřovat svoji pozornost. Jo, protože tam, kde zaměřuju svoji pozornost, to roste. Pokud se budu soustředit na problémy, budu mít víc problémů. Pokud se budu soustředit na to, ne proč se to nepovedlo, ale jak se to může povíst, tak budu mít větší úspěch. Jo? To znamená, ta první věc je naučit se zaměřovat svoji pozornost na to, na řešení, ne na problém. Ale na řešení. A na tom je taky založený coaching, že zaměřuje pozornost na řešení. Někdy ale, se stává to, že i přesto, že ten člověk se snaží zaměřovat pozornost na řešení, tak ať dělá, co dělá, tak neustále ta mysl mu skáče do těch problémů. Skáče mu do nějakých traumat, do nějaké úzkosti, smutku. A tam je potřeba terapie. Jo? A terapie není něco, že by jste byli nemocní, nebo že by
jako jste byli nějak vadní, vůbec ne. To je prostě něco, co čím by měl projít skoro každý na světě, nebo téměř každý na světě, protože traumata v dětství vznikají, je to úplně normální a je to taková zátěž, který je jednodušší se zbavit díky terapie, než s tím jít dál a celý život to nést na zádech. Mm-hmm. Takže asi tak bych prostě k tomu přistupoval. A třetí důležitá věc je, a podle mě nejdůležitější, a zase je to o těch lidech, obklopit se lidma, kteří mají větší úroveň vědomí, podobnou úroveň vědomí jako vy. To znamená, že vás tahají nahoru, ne dolů. Prostředí formuje člověka. Přesně, naprosto. A vy máte možnost si vybrat ty lidi, kteří vás budou formovat. A chce to odvahu vlastně někomu, ne někomu říct, prostě jako vybrat si ty lidi. Protože že nemůžeme se potkávat s každým. A když se potkáváte s někým, kdo vám vždy má energii, tak vy potom nemáte energii na to, abyste se potkávali s někým, kdo, s kým byste mohli něco tvořit. Jo, sveta pravda, no. Na čo sa možno nemyslí pri tej fráze, že prostredie ťa ovplyvňuje, tak každý si pomyslí ten citát, že ty si taký ako tvoji piati najbližší kamaráti alebo niečo také, to poznáš asi, ne? No, a ja s tým neúplne súhlasím, vieš prečo? No povídej, to mňa zajímá. No lebo tým, že je tá doba virtuálna, tak ty sa môžeš so svojím štvrtým najlepším kamarátom baviť pár minút, ale ty na internete môžeš konzumovať obsah o trikrát viacej. Môžeš konzumovať toho obsahu. Čiže je to skôr o tom, že nie, že piati najlepší kamaráti, ale podľa mňa je to skôr o tých informačných zdrojoch, či nie? Jo. Tak když by sme vymienili slovo kamarádi za influenci a když ako kdyby právě kamarád může být influencer pro tebe. Jo, prostě já bych to klidně nazval tak, že se stáváme tím, nebo nějakým jako průměrem pěti lidí, kteří nás nejvíc ovlivňují. A ty, co nás nejvíc ovlivňují, klidně můžou být tady, prostě může to být nějaký influencer, který to jsem nikdy nepotkal, ale sleduju ho, může to být autor nějaký knihy, ale může to být můj kamarád, může to být můj táta, nebo tou kolega to může být. Ale ten princip podle mě pořád platí. Jo, že nás ovlivňuje nejvíc třeba, řekněme, těch pět lidí, ať už jsou to kamarádi nebo nějaký osobnosti z internetu. Cool. Dobré, budeme tu ještě nějakých těch 10 minut. Kľudne se ještě pýtajte na akoukoliv otázku, která vás zaujíma. Rozpráváme se o osobnej vízii, rozpráváme se o tom, ako ju definovať, ako ju realizovať. Rozprávame sa o nejakom osobnom raste, čiže to sú témy, na ktoré veľmi rád odpovie Michal, ktorý je tu. No a prešli sme aj tú víziu, prešli sme aj tú motiváciu. A poďme konkrétne ku tým tvojim službám. Ty sa nazývaš, že si coach. A ako počas doby koronovej funguje tvoja práca a ako pomáhaš tým ľuďom? A ještě mi napadla taková věc, jestli můžu, jo? Klidně napište i do komentáře, jaká je vaše vize. Jo? Klidně to tady sdílejte. No jasně, to by mě zaujímalo, že tak jako já jsem ukázal, že nějak jsem to polepil cez tě otázky, ani nevím jak. Sdílejte, jaká je vaše vize. Takže jak vypadá moje práce jako kouče v době korony? Já mám jako to štěstí, že mám tu zkušenost s onlinem už od začátku toho, co kouču, protože první koučovací výcvik jsem zažil přes telekonferenci a bylo to i v angličtině dokonce, takže jsem zvyklý koučovat po telefonu, aniž bych ty lidi viděl, po Skypeu, po Zoomu, samozřejmě i osobně. A tak jsem na to byl zvyklý a pro mě to nebyla jako velká změna, jediná změna byla v tom, že se tolik nepotkáváme, ale díky tomu, že vlastně zdroj klientů mám na LinkedInu, de facto 90%, tak pro mě v tomhle ohledu to někdy dokonce bylo příjemnější, že jsem nemusel tolik cestovat. Jo, takže moje práce jako kouče se tolik jako nezměnila, co se týče. Co se změnilo, takže jsem začal
pořádat setkávání ředitelů Business Mastermind, kde vlastně si ředitelé dávají zpětnou vazbu na různý případový studie. To jsem, že jsem tam byl. Jo. Začal jsem spolupracovat, teď to tady vidět, s Akademií, což je špičková vzdělávací firma tady v České republice. Mm-hmm. A ty sroubky, co tam jsou vidět, tak to je jako to prostředí skutečně od nich, že když se tam přijede, tak potom ten kurz nebo workshop probíhá v takovém krásném srubu. Takže s ním jsem začal spolupracovat, protože jsem chtěl s někým spolutvořit. A je to úplně ten stejný princip, který jsem tady zmiňoval, že došel jsem jako kdyby na nějaký, do nějaký úrovně a zjistil jsem, že jako sám dál už nedojdu. Jako, že potřebuju spolupracovat s lidma, kteří jsou dál a zároveň kteří jsou mě blízcí hodnotově. Takže to je vlastně, to jsem taky zmínil tady tenhle rok. Aké sú tvoje hodnoty? Lebo veľa si hovoril o hodnotách aj počas tvojej prezentácie. Na čo si takže skutočne potrpíš? Co je pro mňa ako dôležitý, tak je to nejaká opravdovosť. Víš, akože že jak sa tady teď s tvojou Miky bavím a to, jak tě vidím na LinkedInu, že to je veľmi podobný. Jo, nebo stejný, že to je vlastně... Malo piva pijem na LinkedIne, sa pretvarujem. Jo, tá... Ináč, sorry, že to preruším, ale to pivo, ako pohoda, je to porter, čiže je to trošku ťažšie. Raz a stačilo, že nie je to pivo, ku ktorému by som sa viacejkrát vrácal, no, tak na budúce možno budem mať šťastnejšiu ruku. Dobre, pokračuj. Tá opravdu je dôležitá, že vlastne... Že to je opravdový, no. A jak poznáte to, že podle pocitu, jakože pocitově poznat. Dál je pro mě důležitá vášeň v životě, že dělám něco, co, pro co jsem zapálený, co slaví, to je prostě pro mě důležitá hodnota. Další hodnota, která je pro mě důležitá, je dobrodružství. Že vlastně zkouším nové věci, objevuju nové věci. Že keď ti hovorím o automatizaci na LinkedIn, tak si taký vo vytržení, že něco nové, hej? Přesně. To je dobrodružství. Zakazané ovoce. Ano, když se to hodně projevovalo cestováním a teď se to jako spíš projevuje tím, že prostě objevuju nové věci, co se týče jako biznis, spolupráce a tak pecka, dále. Pecka, máme tu nejaký dotaz od Radka. Kde sa inšpiruješ? Jo, kde sa inšpiruju? Tak zmínil som Akademii Lipchavy, tak to je jako moc krásná inspirace. Potom se inspiruju, co se týče marketingu, tak tam mám dvě takové osoby, které sledují dlouho. Jeden z nich je Gary Vaynerchuk, toho sleduju od roku 2015 a vlastně on mě nahrál do hlavy takový operační systém, jak nějak dělat ten marketing. Jenom tím, že jsem ho sledoval, jak jsem ho pozoroval, jak to dělá vlastně, co jak dělá, tak to mě hodně pomohlo. Pak další člověk, toho už tolik nesleduju, Seth Godin, taký marketák. Má novou knihu. Má? Jakou? Tuším, počkaj, já jsem si stěhal, už jsem vypočul pol hodinku. Principles? No. Ne. Taký jednoduchý názov má. Počkaj. The Practice by sa to malo. The Practice. The Practice. Mm-hmm. OK, super. A on hovoril takú myšlienku ináč, že nám dosť tak rezonuje, že amatéri hovoria, keď sme sa bavili o tej vášni, dúfam, že to dneska molím nejak, amatéri hovoria, že robím to, čo milujem. Mm-hmm. Hej. Ale profíci hovoria, že milujem to, čo robím. Že proste niečo spravíš a máš to fakt dobrý pocit, že akože fakt som na to hrdý, hej? A ja teda k tomu niečo řeknu. Ja si myslím, že to je tak i tak. A to je, a jde o to, že podľa mňa, a to je moje skúsenosť, nejde si vzít cokoliv, úplne jakoukoliv činnosť a dělat ji tak dlouho, dokud ji miluješ, jo? Ale vidím to, no, moje zkušenost je spíš taková, že vezmeš něco, v čem máš zápal, zlepšuješ se v tom, ale pak dojdeš do bodu, kdy třeba
najednou v tom, už to třeba není tak jednoduchý, protože zjistí, že tyjo, já chci koučovat, ale potřebuji k tomu dělat marketing, obchod a tohle. Mm-hmm. A potom potřeba jako jít do ty další úrovně, ty profi, že i přesto, že některé věci mě nebaví, tak je udělám proto, abych mohl dělat to, co miluju. Jo, že to je kombinace obou věcí. Zajímavé. Ještě napadá mi, co se těch osobností týče, tak mám rád docela knížky od Simon Sinek, Tony Robbins. Jasné. A hej, už si zodpovedal na tú otázku Michala z Kuhru, že aké sú nejaké top 3 knihy, ktoré nás najviac ovplyvnili. No, ja možno prekvapím. Mm-hmm. A on je taký trošku možno kontroverzný, on aj trošku s tými scientologmi tam sa hrá, ale nemáme predsudky. Grant Cardone, možno ti to niečo hovorí. Ja viem, kto to je, on to je ten realiťák. No. A to je, akože dá sa povedať, že posledný rok tá kniha ma dosť ovplyvňuje. Tá kniha sa volá The 10X Rule, čiže všetko, čo robíš, mal by si to proste multiplikovať desiatkou a robí to viacej na väčšej škále. A ono to dáva zmysel asi, no. Aspoň ja som sa toho tak podchytil, lebo niekedy... Áno, kľudne, preruším. To je to, že aby to nebylo 10x, ten X, jenom proto, abych to 10x zvýšil. Tam v tom musí si dobře promyslet i, jaký život chceš žít. Protože když si prvně definuješ, jak chceš žít tvůj život, a to, že něco z 10x, ty pořád dovolí žít ten život, tak je to OK. Ale když potom bys něco z 10x a už bys nemohl žít ten tvůj dobrý život, tak je to už na pováženou. Dám ti příklad, Miky, jo? Teď žiješ nějaký život, můžeš pracovat odkudkoliv, vyhovuje ti to, ale představ si, že OK, tak já udělám 10x, ale to znamená, například vymyslím si, že z toho udělám agenturu. Ale ty, když z toho uděláš třeba agenturu, tak zjistíš, že už nemůžeš žít ten tvůj život, který ti tak naplňuje. Já rozumím. Ako, vždy se dostaneme k nějakému balancu a vždy se dostaneme ano. K tomu, že... Ono ťa to nesmie ťa to preklopiť niekde, kde ty si nechcel ani byť, aj, chápeš, že co? Přesne. Ale inak jako to myšlení je dobrý. Jako mne sa to líbí, tá myšlenka. Jako počuj, tá myšlenka je skvelá, lebo ja som... Lebo to je, vieš, na čom je postavená tá myšlenka? Je postavená na tom, že ty vieš manažovať to odmietnutie. Že proste 9 ľudí ťa kopne do zadku a 10 ti dá biznis, ale tak... To je na tom, že jedna je viacej ako nula. To je tá motivácia, že prečo aj pravidelne prispievať na LinkedIn a prečo napríklad dať 3 statusy, ktoré majú 100 lajkov, dať 4. status, ktorý má 30 lajkov a teraz sa z toho nezosýpať, lebo proste 30 je viacej ako nula. Chápeš, že? Ono je to strašne, však ja to otvorene aj to hovorím, že ono je to ťažké na psychiku, že ty máš nejaký ten perfekcionizmus a že všetko sa darí a vždy to rastie a zrazu niekedy sa až tak nedarí, ale niečo sa akože, je tam niečo, hej, a je to proste, toto niečo je viacej jak nula, proste to vždy je to o tej nuly sa treba. Je to, pretože život není takový, že by pořád nic rostlo. No. To tak není, prostě, jo. 3 roky to roste a pak to jde dolů, chvíli nahoru to roste, 2 roky jde to dolů, roste to 10 let, jde to dolů. A tak to je prostě. A ty údolí, do kterých se dostáváme, jsou přirozený. A je to o egu. Jakože to se nahoře, jdu dolů, fajn, co se z toho naučím, prostě. Co jste, pokora, jo. Tak pojďme znova, prostě od začátku přehodnotit některé věci. No, top 3 knihy, hele, mě napadá, mně se strašně líbí kniha Alchymista, ono to je jako o osobním rozvoji, ale zároveň je to román. Musím prečítat, no, to každý hovorí, že to je dobré, ale nevím, proč jsem to ještě neprečítal. Je to fakt super. Okay. Moc dobré, jako fakt top kniha. A potom Radikální otevřenost, krásná kniha právě o otevřený komunikaci, ale s citem. Jo? Otevřená komunikace napřímo s citem. A další kniha, moc se mě líbila kniha Nikdy nedělej kompromis.
a objednávání. Moc pěkná kniha. No, tak to jsou takový top 3. Cool. Super. Chcem se ti velmi pěkně poděkovat. Presně prešla hodinka. Já to by taky za pozvání. Čas prešel jako voda, jak se vraví. A chci mít to nádherně udělaný ten celý, je to v televizi. No, dobré, ne? Mě to těž baví, jak si to tu prepínám. A viac si chcem dávat těch pesniček. To jako na tobě jako oceňuji, že ty na tom československém LinkedInu jdeš jako kdyby na tu hranu toho, co existuje, víš? Že největší věci, to se mi moc líbí. To je super. Pecka. Dobré, taká tradičná věc. No, však ľuďom sme ukázali, že kde funguješ, ako funguješ, si veľmi aktívny na LinkedIne, to platí. Naďalej, čiže Michal Holub, keď si dáte na LinkedIne, máš tam koľko? 13 tisíc ľudí? Aj viac, ne? Nejaká. No, pekne, pekne. Tak pokojne sa spojte s Michalom. Funguješ aj online, čiže vieš aj Slovakom pomôcť asi. Ty? Presne tak, dokonce koučujú i lidi, co sú v zahraničí, takže to vůbec není problém, že internet nás spojuje po celý zemi. Super. Chcel by si predtým, než vyhodím z broadcastu, chcel by si niečo povedať, niečo, čo máš na srdci a kde by si chcel tých ľudí možno nejak nasmerovať, nech sa nad niečím zamyslia, alebo nech niečo možno zmenia, niečo pozitívne? Odvaha. Jenom bych vám chtěl dodat odvahu, ať jdete do toho, čím toužíte, to, co chcete, protože kdy jindy než ne teď. Prostě. Jo, pak jednou si budete říkat, já kdybych tehdy udělal tamto, no jo, ale to je pozdě, udělejte to teď, prostě teď, odvaha. A je to i odvaha v komunikaci. Mm-hmm. A ještě řeknu jednu věc. Mm-hmm. Někomu něco, co jste dlouho chtěli říct, je strašně ulevující. Prostě nosit v hlavě věci, o kterých přemýšlím, co bych teda chtěl někomu říct. Ne, říct to, co nejdřív. Chce to odvahu. Vytváří to. Miky, díky. Super, paráda. Díky moc. Odpájam tě, spojte se s Michalom, je na LinkedIne. Čau, pekný večer. Taky, čau. Ďaká, to bol Michal. Padla tu ešte jedna otázka na mňa. Kde som kúpil pivo Sierra Nevada Porter? No ja žijem v Košiciach. Máme tu takýto obchodík, ktorý sa volá Kubo Select. Tak je to obchodík, kde predávajú taký drahší alkohol, ale majú tam rôzny sortiment piva. A ja mám radšej také silnejšie, poctivé chute. Veľmi mám rád tie belgické piva. Ja som bol aj v Belgicku, bol som v Dinant, to je mesto, kde je kláštor, kde sa varil lev asi poznáte, čiže ja mám radšej takéto belgické pivka. Dobre, dúfam, že sa vám páčilo, fakt veľmi veľa komentárov, ja som to tu celé ukazoval, bolo to super. No, ako pokračujeme ďalej, tak ako som vravel, tento livestream prechádza rôznymi zmenami, takže tou prvou zmenou je to, že nebudeme to robiť o 8 ráno, lebo o 8 ráno to nebol bohujaký nápad, lebo písali mi ľudia, že nosili deti do škôlky a pozerať sa, nielen počúvať, ale my to robíme aj vizuálne, aby ľudia sa to aj vizuálne videli, tie prezentácie, nejaké expertné témy, tak nebol to až taký dobrý nápad. Tak preto sme to presunuli na takúto prívetivejšiu hodinu a to je štvrtok večer. Tým pádom je to také pohodlnejšie, je to viacej v pohode. Čo, to sme hovorili, ja dosť veci analyzujem, čo si všímam, že ten user experience, čiže tá užívateľská skúsenosť na LinkedIne, na mobile, špeciálne na mobile je trošku horšia, lebo je to také malé a keď si tak preklopíte, tak vám tam nadbiehávajú komentáre, že nie je to úplne čisté. Tak tým pádom chcem len povedať to, že tento záznam, ale aj predchádzajúce záznamy nájdete na mojom YouTube, ktorý vám kľudne teraz aj ukážem. Áno, tu som. Yep. No, toto je intro videjko, to si o chvíľu pozrieme. Takže tu je môj YouTube a stačí len, keď naklikáte si to moje meno a
po nakliknutí toho môjho mena. Nemusíte nič stiskať a máte tu playlisty, ale čo sa týka ohľadom LinkedInu a ohľadom nejakých trikov na LinkedIn, ale čo sa týka tohto formátu, a tento formát je LinkedIn Livestream, tak vy si tu viete pekne, pohodlne pozrieť predchádzajúce diely, že tak, ako som hovoril, Bára Nováková, Matej Šucha, Pavol Minár, všetko si viete pekne pozrieť na YouTube, viete sa ku tomu dostať. No a kto bude ďalší? Ďalší bude Peter Varga. A Peter Varga nám, toto tam preč, remove, ok. Peter Varga nám povie o optimalizácii daní a odvodov, čiže bude to trošku taká biznisovo-technickejšia veca, technickejšia téma, lebo viem, že veľa inovátorov a veľa podnikateľov zbožňuje všetko na biznise, majú radi obchod, ale potom, keď príde na to účtovníctvo a na tie povinnosti voči štátu, tak s tým majú problém a trošku ich to tak obmedzuje. Tak verím práve, že Peťo Varga, veľmi dobrý odborník, ktorý aj veľa vzdeláva, však to si všetko pozrieme, tak verím, že vás pekne zaučí. Super to bolo, paráda, tak som rád, že sa vám to veľmi páčilo. Či idem na Bukovec, ešte sa o tom porozprávame. Takže to je jedna vec. No a keby ste chceli hrotiť viac LinkedIn, tak som tu, stačila napísať a môžeme sa o tom pobaviť. Tak chcem sa vám veľmi pekne poďakovať, už vás nechcem zdržiavať. A pre tých, čo ma nepoznajú, alebo pre tých, čo ma poznajú možno pomenej, tak ja sa rozlúčim môjim storytellingom, môjim príbehom. Tak majte sa pekne. Dovidenia. Volám sa Miky Plichta. Už vyše roka bojujem s koronou. Už vyše roka som izolovaný od svojich klientov. Po 10 rokoch v Bratislave som sa presťahoval do Košíc. O čo ďalej som od Bratislavy, o to viacej musím makať na silnej digitálnej stope. Preto tvorím toľko online obsahu zadarmo. Preto verejne ukazujem cestu, ako hackovať celý LinkedIn. Či ako tvoriť úprimné a skutočné príbehy, ktoré rezonujú. Preto sa nazývam LinkedIn Storyteller. Začínal som bez zdrojov a kontaktov, no vďaka digitálnym zručnostiam som sa stal do 30-ky pracovne nezávislým. Snažím sa LinkedIn inovovať. Skúšam veci, na ktoré sa predtým nikto neodhodlal. Každý jeden text, každý jeden obrázok, každý jeden slide v prezentácii, každý jeden záber vo videu si sám upravujem. Z krátkodobého hľadiska tak robím všetko neefektívne. Z dlhodobého hľadiska som jeden z najefektívnejších konzultantov v hre. 4 z 5 známych vraveli, že do pol roka som naspäť v Bratislave. Zmýlili sa. Chcem im teraz povedať, radšej nech to povedia za mňa iní. Miky, jednoznačne jednotka v LinkedIne. Skutočný otvárač očí ohľadom využitia LinkedIn. Vysoko hodnotím jeho ľudský prístup a zmysel pre humor. Je přímý, věcný, prakticky orientovaný. Umí poradit i skvělé finty, které šetří peníze. Miky is a rockstar! Pomohol som tisícom, no to nestačí. Chcem pomôcť 10 000. Preto som odhodlaný vám pomáhať ešte svedomitejšie ako doteraz.